Dobrý den, ahoj všem. Vítejte na nový video. A tohle video bude trošku jiné, protože, jak slyšíte, tohle video bude úplně 100% v češtině. Jsem tady v Karlínu, je to skoro 8:30 a to je možná srandovný nápad, protože opravdu, upřímně, nejsem vůbec připravený mluvit v celém videu v češtině. Nejsem. Pravda je, že skoro vůbec neumím mluvit v češtině. Mluvit česky. Tak já vím, že moje čeština ještě je strašně špatná. Já vím, že mám přízvuk. Já vím, že udělám hodně chyby, ale mám velkou motivaci mluvit líp. Tak myslel jsem, že to by bylo dobrá výzva pro mě. Ale ještě je moc těžké pro mě mluvit tak. Tak já bych prosil, že mi budete odpustit. A samozřejmě, když slyšíte nějaké problémy, nějaké chyby, nebo prostě něco, který může být lepší, prosím tě, napište do komentáři a to mi bude pomáhat. Tak dneska já bych chtěl mluvit o nějaké věci, že ještě jsou moc těžké pro mě v češtině. Věci, které ještě mi úplně nejdou. První věc je výslovnost a konkrétně 9 věcí. První rozdíl mezi ni a ni. Jako rozdíl mezi inteligentní a silný. Ten rozdíl je moc důležitý a samozřejmě neexistuje v angličtině. Druhý věc je rozdíl mezi dlouhý samohlásky nebo vokály a krátký samohlásky nebo vokály. Například dlouhé a krátké a. 1000krát říkal jsem káva a všichni Češi spolu říkají káva. Upřímně nerozumím, proč je tak důležitý, ale v pohodě. Příště ten slavný ř. To je pravda, že je to moc těžké, ale trénoval jsem mockrát ř, jako dobře, například. A upřímně, někdy to říkám správně a někdy ne. Příští věc je gramatika. Pravda je, že jsem se neučil žádnou gramatiku z knihy. Tak vlastně nevím vůbec nic o skloňování například. Moje filosofie vždycky je, že nejdůležitější věci jsou základní slova a výslovnost a taky poslouchat a mluvit co nejvíce. Tak moje trénování v češtině je poslouchám podcasty a snažím se rozumět a napsat každé slovo. A když slyším nové slova, píšu a zkusím pamatovat. A pravda je, že vůbec nikdy nemluvím česky, protože nemám důvěru. A taky v Praze to je problém, že všichni mluví anglicky. Tak často zkusím mluvit česky a oni říkají hello, how can I help you? Tak myslím, že musím pokračovat v češtině a pak oni budou mluvit se mnou v češtině. Ale já mám český kamarádi, tak slyšel jsem moc češtinu. Tak myslím, že jestli moje výslovnost není
nejhorší na světě. Asi to je důvod. Tak jo, tak tohle video bude trošku krátké, protože nemám baterie in my camera. Ale myslím, že to bude lepší. Tak děkuji moc za komentáři, děkuji moc za trpělivost. A uvidíme se příště. Tak děkuji moc a čau.